Dobrý den, přejete si? Ano, dal bych si omeletu se šunkou a se sýrem a hranolky. Promiňte, snídani už nepodáváme, máme jen polední menu. Já chci snídani. Jenže tu už nepodáváme. To jste říkala. Je tu vedoucí? Ano, Mohl bych s ním mluvit? jistě. Riku, je tu zákazník, který s tebou chce mluvit. Ano, pane? Dobrý den, chtěl bych snídani. Snídani už nepodáváme. Já vím, že už ji nepodáváte, Riku. Šíla mi řekla, že jste ji přestali podávat. Proč vám říkám křestní jménem? Vždyť vás neznám. Já šéfovi říkám pane, dělám pro něj 7,5 roku a teď sem přijdu, úplně cizí a začnu vám říkat Riku a Šílo jako na sezení alkoholiků. Nechci být tvůj kámoš, Riku. Chci se jenom nasnídat. Můžete mi říkat slečno Folmsmová. Šílo, snídaně se podávala do 11:30. Riku, slyšel jste někdy rčení náš zákazník, náš pán? Ano. No tak, já jsem zákazník. To není náš styl. Můžete si objednat něco z polední nabídky. Ale já nechci oběd. Chci snídani. Bohužel, je mi opravdu líto. Ano, to je mi tedy taky líto. Má zbraň! Ale, uklidněte se, no tak, jenom klid. Uklidněte se všichni, sednou, sedněte si tam. Hej, pane. Kam pak jdete? Ne, hezky se posaďte a dojeste si oběd, no tak. Všichni se pěkně uvolněte a hlavně klid. No tak, dojeste oběd, prosím. Potřebujete vitamíny, Ačka, Bčka, C. Omlouvám se, to byl omyl, ta spoušť je moc citlivá. To nic, v pořádku, to je citlivá spoušť. Riku, můžu dostat snídani? Ano, Šílo. Riku, slečno Folsmová. Ano, pane. Ano, Máte pravdu. Rozmyslel jsem si to. Dám si radši oběd. Tak třeba dvojitý cheeseburger a... Máte ho? Ano. A k tomu třeba hranolky a k pití třeba čokoládový koktejl. Ano, Šílo, připrav to. Riku, můžete mě obsloužit vy? Teď už mi nevadí říkat vám Riku po tom, co jsme spolu prožili. Jak se máte? Chutná vám? A co ty, hochu? Chutná? A vám? Chutná? Ta paní má výhrady. Asi jí nechutná ta omáčka, Riku. To byl vtip. A tady to máme. Díky. Přesně tohle jsem čekal. Podívejte se tamhle. Vidíte, je nadýchaný, šťavnatý, na 3 prsty tlustý. A teď? Vidíte tu trapnou, směšnou, rozpláclou placku? Řekněte mi někdo, co je na tom špatně. Nikdo? Vůbec nikdo?